Tschüss, das ist Schwierigka, Adneska, der Jodoschi Vredeko, das ist der Jodo, Kaffe, Simulator, Rus, Minecraft, du, Rot, Martinem. Ahoj. Dneska budeme teda konečně pokračovat dál, jak jsem říkal. Minule jsem nezvládnul ani jeden level, takže jsem si řekl, že prostě pozvem Martina, protože potřebuju na to někoho ještě jinýho. A Martin instantně jak se připojil, tak se koukal tady na to, že prej, proč jsi nedal easy mod, protože to je pro solo. Přesně tak. Jsem dement, já vím, jo, prostě jsem se koukal na to, že to je pro solo. No, nevadí, když jsme, tak jsme tady ve dvou, tak to budeme zvládat úplně daleko jednodušejc. Jdem se rovnou instantně vrhnout tady do tohohle level 1. Máme teda 10 minut na to, aby jsme teda vydělali 32 coinů, což by teda nemělo být. Cinematic. Doufám. No, právě, já doufám, že by to nemělo být problém. Jinak taky dokonce tady vaříš kafe, Martine, že když přijdeš u mé sem, pravým tlačítkem a to klikneš, tak prostě uvaříš kávu a máš instantně kávu. Takže jo, máš třeba ten tablet nebo ne? Já mám tablet. Nice. Takže mám vždycky vždy kafe a salát. Vždycky, tak já mu dám kafe už nechce a teď chce salát. Vždycky tady máš recepty na to, co máme vždycky jako uvařit. A tady máš lednici, ve který máš věci. Takže já nevím, čkej. Jo kámo, mě už jde další, tak jestli uděláš jemu salát, já udělám toho druhýho týpka. Já se pokusím udělat salát, ale ježiši maria. Tohle bude zajímavý. Jinak lidi, pokud byste chtěli další pokračování z tohohle simulátoru, určitě hoďte like. A když tady bude 800 likeů, bude to skvělý, dneska to bude zajímavý. Ok, já dělám řecký salát. To je sejra, olivy. Jo, jinak tady hře si taky musíš vzít, ten máš tady, jo. Já si radši instantně vezmu do ruky všechno, protože myslím si, že budu později potřebovat úplně kompletně všechno, takže okurka a rajče, ok. Jinak máš na to užitej časový limit, jo, pro info. Aha. Je, kámo, já jsem ti sebral tohoto, na, vem si banán. Dík. Dobrý, tady ty mi sejra, tomato, dělej ty. Já mám úplně totálně dojem, že my dva společně nakonec budeme potřebovat i ten easy mod, já už to úplně totálně vidím, jako. Chápem se, prostě to nedopadne dobře. To nedopadne dobře, hele, počkej, dávám si plát. Ok, já už dělám jednu objednávku, tady dám sejra. Mám, jo, a já teď budu odnést ten fruit salát. Ok, já dávám řecký už. Kámo, Michaele, tady to máš. A ještě kafe musím dát. Na, vypadá to, že jsme to stihli. Dobře, nestihli jsme jednoho týpka, jo. A vždycky ještě pak musíš, no, kliknout na něj, aby jsme sebrali prachy, no. Tak co se Sandra? Sandra, vyber si, boha. Jo, tak já dám kafe. A jdem dělat fruit salát. Tak jo. A nevím, tak víš co? Ty budeš dělat vždycky fruit salát a já budu dělat vždycky ten druhej. OK. Vždycky takový asi nejjednodušší, co vůbec může být. Já jenom tak koukám, jestli tady teda, tady tím nepřichází. Jo, už přichází znovu Michael. Kiwi? Jablko, pomeranč, jasný. Počkej kámo, tam je kiwi, jo, ani o tom nevím. Jo? A jo, vidíš možná jo? Jsem dement. OK, Sandro, nepočkej ne, Michael chce. Co chce Michael? Oni jako když si jich právě všímat nebudeš dlouhou dobu, tak oni prostě nakonec odejdou, dementi. OK, tak jo, vem si ten banán, Martine. Já už jsem si toho já už mám všechno, myslím, na ten fruit salát. Jo, dobrý, mám ho. Máš orange. OK, tak kámo, já trošku nechápu. WTF? Kámo, kolik těch věcí jsi tam naházel do toho, aby se to řezalo? Já jsem tam toho moc neházel, to házíš ty? Já ne. Mně se asi pokazila ta animace, víš, já tam mám furt banán. Já tam vidím okurku. WTF? Ty jsi to rozbil. Co s tím je? Kámo, tam mám jabko, návem si jabko. Ty, tam je furt okurka. Takhle to dopadá. Dobře, já jsem si sebral okurku, dobrý, tak já potřebuji ještě tady sejra tam naházet. Prostě se mi pokázala ta animace, já už tam tu animaci vůbec nemám, no. Já tam mám prostě furt neustále něco po nakrájený. Skvělý, jo. Tak, tohleto a mám Greek salát, dobře. Kdo vše chtěl? Michael to chtěl, doufám. A Greek salát chtěl i tady James a teď vezmeme tady... Taky jo. Chce Greek salát, všichni chtějí do hajzlu! Tak počkej, já jim naházím teda kafe, tady máte kafe, dobrý, a jdem dělat ten řecký salát. Jo, takže já potřebuju jedině ještě olivy a... Jo, ty tam jsou, no. Já rajče. Já už rajče jsem tam hodil, tak si to když tak vem. Jo. Tam zase je boha. Sandra přišla, bože. Co chce Sandra? Počkej, proč jsem ty olivy nevzal? Fruit salad chce Sandra, jo? Tak tady mažíš jako olivy. Já mám olivy už, tak. Okej, okay, tohle si vezmu teda. Tak díky, okurka. A ty to dělej Jamesovi. Pojď. Sandra chce fruit salad, takže my uděláme fruit salad. Šmara, to už je magořiné z tohoto. Já už vím, že i minule jsem takhle tady prostě říkal do hajzlu, co mám sakra dělat všechno. Hele, tady prachy díky,
James to má tady, ty mi prosím tě dej objednávku další týpek. William chce zase řecký salát, no skvělý, tak hele. Tak, hle, díky, jde mi kafe, ty máš kafe, Sandra chce taky kafe, no na 100% chce kafe, dej, dobrý, má to tam. Tak, ok, počkám až tu Martin, a, že by se, kámo, už se mi zase obnovila ta animace, super. Jo, paráda. Takže ty to měla Sandra, ten fruit salad, dobrý. Jo, jo, jo. Dobrý, takže máme tady novýho zákazníka, to je Michael a ten chce taky řecký salát. To hajzlu, teď jsem jeden dodělal. Tak, William je hotovej, Michael, jasně, ty chceš pomoct s tím? To je v pohodě, jo, dobrý, teď jsem měl taky ta animace, dobrý. Dobrý, já tady už mám Sandru zase, tak Sandro, co chceš? Sandra chce fruit, má ovocnej, samozřejmě zase klasika. Jinak už máme 28, už jenom kousíček a máme to hotový. OK. A, tak já udělám ten fruit, jo, a dělám taky něco, nebo... Takže ten Greek chtěla tady ten... Michael, jo. Michael chtěl. Ale Charles jsem tady ještě nepil, myslím, že, pokud se nemýlím. Charles to je fruit salát, dobrý. Ježišmarja, teď chtěla se všichni fruit salát. Já mu tam dám do kafe, na, dobrý, jo, počkej, mu chce tenhle ten ještě kafe, já mu to nedal. Dobrý, takže už platí, a kolik máme? Stále 28 korun. No, jak to říkám, že jsme tam měli? Ne, tenhle ten level už jsme dali 36 coinů, kámo. Takže my reálně už tady nemusíme jako dělat vůbec nic, jo, pro info. Počkej, nemůžu si povídat s tou ženskou. Hele, finish level, máme to. Nice. Protože taky to, aby jsme to tam furt neustále nedělali dalších ještě 10 minut, že jo, prostě jako furt neustále do kolečka. Dobrý, ok, takže lobby. Vidíte, tam byl level. Pak časový limit, stejně. Vím, já ho právě takhle jsem chtěl skipnout, no. No, nevadí. Hele, máme nový věci, konečně už máme nějaký ty lívance a potom je tady apple juice, takže můžu se rovnou... Sakra. Můžu se vrhnout do dalšího levelu, jinak koukal jsem, že máme tady 64 peněz, tak za ty prachy si můžeme dát třeba... Speed, nebo co takhle, kdybychom, no protože to je power up, to nic, tak já koupím speed a koupím ještě one cookie in the cookie jar, což vůbec reálně nevím, co je, jestli, jo, já vím, k čemu je vlastně cookie, ty ho můžeš sebrat, ty misky na ty sušenky a tam vlastně jemu, jak to říct, doplníš takovej ten jeho bar, víš, co myslím, jak mají nad sebou. Jo, takhle. Že čekaj, no. Tak, schválně, Barbara, ta je nová. Co bude chtít Barbara? Oh. Dobře, takže kuchyni máme nahoře. Aha, tady máme, já mám, jo, apple juice, jak se dělá apple juice do hajzlu? Dvě jablka. Máme mixer, tady máme, no, tak šoupí to tam. Wow, to je... Taky to tam odnes, já jdu dělat instantně berry pancakes, což je jo. Tady to, ježišmarja. Kámo, to je na třikrát, ty to musíš i smažit. OK. Dvě vajíčka. Ale máme tady další Barbaru, takže tady u tý máme fruit salad, tady u tý máme úplně to samý. Takže já jdu dělat ten juice. Pěkně. Takže vajíčka, mouka, tohleto, jasně. OK, kde je crafting? Tady, takže mlíko, tohleto a tohleto, nebo obráceně, teďko myslím, že pokud se nevím takhle, jo. Takže fruit salad, to bude klasika. Já mám těsto. Kámo, čemu dělám palačinky? To je to. Dobrý, no. Mám palačinky, potřebuji jich kolik? 3 potřebuji do hajzlu. Tak ještě další. Tohle to nevzal kivy, i když jsem si to z toho vzal, co to sakra? Lol, ještě... Už je tam dole Susan nějaká, dobře. Jinak by teďko potřebujeme 4, jo. 4 potřebujeme, za 45, sorry, 45 peněz, jo. A potřebuji VTF. Raspberry, jasný, a to druhý je, jsou borůvky? Jo, to jsou borůvky, ok, tak já tam dohromady už konečně. Tohle to sem, tak, a mám to, jdu to odnést, doufám, že tam ještě vydržela, Barbara, dobrý, tady máš Barbaro, a ještě, já jdem radši do kukýsku. Dobrý, jo, přidalo se jí to. Tak, a ta druhá chce teda to samý, jsi říkal? Jo, a já jim teď jdu dát v obou ten salát. Super, tak já jdu dělat ještě další teda ty palačinky zase. Ty palačinky jsou takový na díl. To je to samý? Ježišmarja, bože. Strašně na dlouho tohle to, bože. Ještě jedno, tak palačinku mi dej. Tak dobrý, mám 3 palačinky, tak. Tohle to sem. To takhle, tak mám to, palačinky tam jdu odnést, Barbaro, tady to máš, Linda přišla by the way, takže super, Linda chce kafe a 2 saláty, dělá si ze mě legraci, to je fakt skvělý, no, tak já tam dám teda tý Lindě to kafe a ten Matthew chce co, prosím tě? Ten Matthew chce úplně to samý, co chtěla Barbara.
Takže já jim tam teď jdu dát... Tak mám dělat palačinky? Jo, dělej palačinky. Já teď jsem udělal nějaký saláty napředu. Okej, okay. Tak to může potom dát ještě teda tý Lindě, potom zase nějaký ještě salát, ježišmo, jde. Jako šílený je to tohleto teda jo, trošičku, jo, ta Linda no. Taky chtěla právě salát. Barbara, od tý si můžeme vzít prachy. Od tý si vezmu prachy. Takhle. Počkej, kde je Linda? Jo, Linda je tam. Jo. Kdo chtěl sakra ty, jo, ten Matthew to chtěl? Jo. Matthew to chtěl, no. Jo, mám prachy od něj, jinak zase tady Susan. Susan. A Linda ještě chtěla ten řecký salát. Jo, ještě tady donáším kafe. A jo, já musím zase dělat ty pancakey. Do hajzlu, kámo, já nedělám nic jiného. Víš ty co, já jich fakt udělám víc, jako si udělat to s těma salátama. Protože aspoň to nemusím furt neustále kraftit do kolečka. A bude to potom teda jako jednodušší, prostě to tam budeme moci instantně dát. Díky bohu za to, že nemusíme tady řešit nějaký něco, že to je teplý nebo studený. To už bychom se z toho jako fakt stvokli. Tak bys to hodil prostě do mikrovlnky. Reálně jo, ale no. Tak to počkej. Já, dopadlo, dělej ještě. Řecký salát a to hodíme Lindě. Okej, okay, dobrý, já to tady jen teďko tam ještě naházím. Susan chce taky řecký, takže tady máš. A ještě ona chtěla ty pancakey, tak. takže přišli jsme do dalšího zákazníka. Počkej, ona odešla? Ne, jenom jsem nechtěl odkliknout tady novýho, co přišel. Jo, takhle, dobrý, kdo chce ty pancakey? Tady Susan. A já teď beru novou objednávku tady od Susan a ta chce úplně to samý, takže já jdu udělat salát. Takže dobrý, pancake jsem jí dal, dobrý, a ještě teda... Kafe jsem jí teď hodil. Okej, okay, nice, tak já udělám ještě ty pancakey všechny zase tady, co jsem si teďko nadělal. Šílený, ale jako celkem jako musím říct, že nám jako ten level, nebo celkově nám to jako jde, jak jsme ve dvou, tak už máme 38, jo, potřebujeme 45. Dá se to zvládat, ne jak já, jak demen jsem to předtím dělal sám, to nešlo, fakt to. Tak. Protože jsi se dal easy mod, no. No, čumy mi dám, no. Tak, tohle, blueberry, raspberry, dobrý, mám teda 3 pancakey mám, tak komu to můžu hodit? Můžeš to hodit tomu, co teď přišel. Jo, Matthew chce jedny, tak tady to máš, přichází zase znova Susan, jinak máme 45, takže možná za chvilku stačí, když doděláme Matthew a... Jo, a na Matthew ještě potřebujeme fruit salad, takže já si ho předělám. Okej, okay. Tady sedí prostě, kámo, to je top. Mám ti něco ještě podat? Tak, udělám ještě jablko, talíř, fruit salad a jedem. Kámo, já jsem si všiml, že my celou dobu můžeme mít na sobě tyhle ty kuchařský čepice. Čum na mě. Ježiši. Bonjour. Bonjour, finish level. Tak, dobrý. Nice. 53 ze 45 můžeme jít instantně do lobby. Jako chápu, že ono tam je to dělaný ve stylu, že čím víc peněz vyděláš, tak tím víc potom můžeš tady mít nějakých těch bonusů, ale... Jo, kámo, speed 2 si můžeš koupit. Jo, tak upgrade. Takže se ti upgradeuje, tak to je cool celkem na jednu stranu. Co se nám odemkne dál? Tady máme teda další třetí level, tam už potřebujeme 50, máme na to stále 10 minut. Tam už máme vajíčka a chocolate banana cake. To vidím, že dneska dělat nebudeme lidi. Doufáme, že závěrej, kolik bylo z nějakého nového vaření, aby se uvidíme někdy příště, tak zatím. Čus. Ahoj.